života běží. Po kameních šustí, skázal mě můj milý, že mě už opustí. Dle slovečka jednoho pozbyla se milého. Dle slovečka jednoho pozbyla se milého. Marinka je příběh vlastně dvou zamilovaných lidí a se zřetelem vlastně na toho básníka, na toho zamilovaného kluka, a celý je to takový příběh vlastně o času, o čekání a o marnosti, jako o promarnění toho času, protože vlastně lidi si často myslí, když to vemu obecně, že mají spoustu času na to, aby byli s někým, aby jim řekli to, co cítí, ale kolikrát neví, že ten čas je omezený. Příběh Hynka, básníka, který miluje Márinku strašně, nedokáže si připustit, že ona miluje ho, byť ona ho miluje, a snaží se mu to dát najevo. A on oni tím, jaké je a jak se chová, díky tomu vlastně i přijde a ani ten čas, který by s ní mohl strávit, s ní nestráví. Vlastně to téma mě bylo blízký už někdy od základní školy, kdy jsem to četl, jako, a líbilo se mi to je povídka od Máchy, a líbilo se mi to ještě víc než Mára, a prostě se mi to strašně zaujalo, takový ten autobiografický příběh právě toho, že někdo někoho miluje a vlastně nemůže ho mít a odejde. Ale zároveň se mi nelíbilo až tak úplně jako ty charaktery, který tam ta původní Marinka má. A tak jsem si říkal, protože já si z ní vemu jenom inspiraci, ale přenesu ji do dnešní doby a tu Marinku natočím vlastně podle vlastního cítění. Scénář jsme vlastně psali dohromady s Igorem Petríkem. Já jsem vymyslel nějakou tu filmovou povídku, řekl jsem, co tam chci, co tam nechci, no a Igor se to snažil ještě s jedním dramaturgem, panem Ondrejem Bosíkem ze Slovenska, jako dávat dohromady, aby ten scénář vlastně neměl jen takovou tu fantazii, aby to nebyl sen za snem, ale aby to mělo i svou hlavu a patu. Tak Marinka je dívka, která pozná svoji první lásku a je to láska, která se dokáže obětovat. Tak bych řekla, že ta nejhlubší, nejčistší láska je ta, kdy vlastně nadává tu svoji oběť a nechává odjet Hynka do zahraničí, když ví, že umírá. Nechává ho odjet, byť ho miluje a ví, že by s ním chtěla trávit čas, ale myslí dál, myslí jako pro jeho dobro, takže takhle vnímám tu její oběť. No, možná mám s ním společného to, že je jakože něžná dívka, tak si taky občas dokáže být taková jako milá, něžná, ale to musí mít náladu. Já jsem se Sárou seznámil na natáčení pohádky, kterou tuto Romanová vrá škola Prince. Sára prostě ta nic neřešila, nic nedělala a byla naprosto přirozená odvoda a to mě strašně vyhodilo. Ale v dobrém slova smyslu, že mě to vyhodilo, jenom jsem na ní koukal. Říkal jsem si, ty vole, tahle holka, ta nemusí nic dělat a já jí žeru úplně všechno. Tak mě to trošku mý herecký, jako mě to jako, že jsem to 6 let studoval. A no, pak jsem si říkal, tak jo, s takovýmhle člověkem vždycky rád budu pracovat, protože mě trošku nutí k tomu, abych taky nepřehrával a byl pravdivý. My jsme se na natáčení pohádky se Sárou stali velmi blízkými přáteli a myslím, že se máme rádi. Já bych se tomu moc krát říkala, že Matouš je pro mě takovým prvním hereckým vzorem. Tu jsem se zmiňovala moc krát, protože už když jsme natáčeli tu Školu princu, tak on je velice talentovaný a empatický a dokáže se podívat na tu situaci z různých úhlů, jednak umí se i technicky postavit, jako vnímá, kde je kamera, vnímá, kde je světlo a přemýšlí, jak by i za kameramana. Má prostě to filmové oko. Má to, že pro mě jako velký člověk, no, jako přítel, jako kamarád.
To pro ně velká osoba, no. Tak charakter mojí postavy, teda Hinka, je to nesmírně citlivý, myslím, že člověk, který má rád poezii a nemá na nic odvahu a až teprve láska, která je pro něj ta hlavní, myslím, ho dokáže nějak povzbudit. No. Takže já bych ho přirovnal, myslím si, k sobě tak před 10-12 lety. Ta postava mi je hrozně blízká, ale dneska už ne teda. Jedna možnost je taky ta, že tady dlouho nebyl takovýhle žánr, nebo mám pocit, že to tady chybí, že ta poezie je u nás dost opomíjená ve filmu nebo vůbec. V tomhle filmu účinkuju, protože mě do něj oslovil Lukáš Koláček, který je můj dlouholetý kamarád a přítel a už jsme spolupracovali na jiných projektech. S Lukášem mě baví spolupracovat, už jenom proto, že znám jako člověka a jako kamaráda a vím zhruba, co od něho očekávat. Jsem na něj zvyklá, znám jeho reakce, on zná mé reakce a jsme schopni si vyříkat věci, když nám něco nesedí, tak si jsme schopni prostě to říct napřímo. Já vlastně Sáru Kaváčovou znám už od jejich 17 let. Já jsem ji vlastně potom obsadil do jednoho takového menšího filmu, který se jmenoval Kvetoucí růže, což byl můj první film, který jsem kdy natočil. A já jsem potom měl tady chuť jako si natočit potom ještě nějaký další film, který už bych mohl točit s daleko lepší technikou, kde bych mohl mít poprvé i štáb. A tak vlastně jako ona, ta Marinka byla vlastně přímo psaná pro ní. Jako. A takhle já jsem vlastně přišel. No a Matouš Roml, ten do toho vyšel tak nějak, že my jsme pro roli Hinka hledali, a já jsem teda pro roli Hinka hledal strašně dlouho nikoho, kdo by se na to hodil. Náhodou ta Sára Kaváčová vlastně natáčela tu pohádku Škola princů, no a ona tam strašně, jako když dojela z natáčení, a tak strašně o tom Matoušovi hezky mluvila a tak, takže já jsem si o něm zjistil nějaké věci na internetu, díval jsem se nějak na nějaké ty díly toho comebacku, pak jsem jel se na něj podívat do divadla Mladé Boleslavy, kde on hrál večer Romeo a Julie, titulní mužskou roli. Ona Sára se na to typově hodí, aby hrála, stejně tak Matouš se typově hodí na to, aby hrál toho básníka Hinka. A to všechno tomu filmu potom strašně pomůže, protože když už jsou tam nějaké ty vazby přátelské, tak s nás se jim potom dělají i nějaké ty interní věci. S Lukášem se mi pracuje dobře. On mě vždycky nakonec řekne, co chci slyšet, což je myslím, že je důležitý a já se mu nesnažím odporovat. Jak se mi hraje doma? Je to pohodička. Nevím, jako točí se mi tady dobře. A myslím, že tady ostatní taky. No. Tak vlastně ve sloupu natáčíme kvůli tomu, že vlastně je tady Sára doma a tady to prostředí dokonale zná a ono je zná, když herec může, když to prostředí zná, ten herec potřebuje znát to prostředí, aby se v něm mohl dobře pohybovat. A navíc ona má jako tak skvělou rodinu, že oni nám to tady jako umožnili vlastně zdarma natáčet. Štáb musím říct, že v podstatě nebyl problém sehnat, protože většina lidí to tvoří moji bývalí spolužáci z filmové, z vyšší odborné školy filmové ve Zlíně, se kterými já jsem tam studoval. Všichni jsou to většinou buď jako známí, ještě z té filmové školy, nebo prostě lidi, který já znám a kteří ví, jaký jsou. Tenhle film je v podstatě, ve své podstatě slovo amatér, pochází z latiny a amatér je vlastně přeloženo do češtiny milovník. A když je někdo amatér filmový, tak je vlastně milovník filmu. Takže já se považuji za filmového amatéra a ten film je určitě nezávislý a já bych ho zařadil jako amatérský. Leží se zakrytou hlavou, kdy se vrátíš, kolik sněhu napadá.
začíná. Tvoje dlouhá cesta za městem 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 začíná. Tvoje dlouhá cesta mým koncem začíná.